Ahoj kamarádi, vítejte u mého dalšího videa. Dneska jsme se vydali do městské knihovny v Praze. Dneska tady mají i program od městské knihovny Literární hrádky. Bude se cvičit yoga. No, jelikož jsme v knihovně, tak vám ukážu pár knížek. Jsou tu opravdu moc krásné knížky. Do knihovny je vhodné chodit opravdu od 2 let. Takže poproste rodiče, ať vás vezmou do knihovny a můžete také. No a jsme u konce, tak sledujte mé další videa a nezapomeňte mi dát like, pokud se vám video líbilo a odebírejte má další videa. Tak ahoj!